Přední nepoužívej, prosím tě. Zadní. Když se bojíš, tak smačkneš tohle. A přijde ti motorka. A nebo ty. A pak pojedem, protože bude 12 hodin, musím dělat úplně. Já si ještě jen tak. Ne, Kubo. Tamo jeď, kde jsi jde? No tak dokáme tě tamo, ne? To nejde tři serpentíny. Já bych to zkoušel. Dělej, mámo. To nevadí, tím líba jsou to mi natočený. Ale ještě, že my máme tu krosinu, jako. Jezdíš všude okolo. Ale to je spíš dobrý jet tam dopředu na ty krosiny. A už jí má. Proč se tak klepeš? Slezej z toho vůbec. Hele, ona už je hotová, to se vždycky klepe. Co je, mamo? Nebude mě nešlo zatáčet. Tak jedem. Zapomněla si na tohle.